Stručně, jasně a přehledně. Dnes vám shrneme veškeré informace týkající se chodu všech fakult Masarykovy univerzity na začátku podzimního semestru. Právě teď se nacházíme na Lékařské fakultě Masarykovy univerzity a vedle mě stojí děkan Martin Repko. Jak bude vypadat výuka? Dobrý den. Výuka na lékařské fakultě pokusíme se udělat co nejvíce kvalitní a plnohodnotnou pro naše studenty. My jsme profesní vzdělávání, to znamená, musíme našim medikům i nelékařům umožnit to, aby ve své praxi potom byli plnohodnotnými lékaři, sestrami a podobně. To znamená, z tohoto pohledu se budeme snažit o maximální formy i kontaktní výuky, které jsou samozřejmě povolené a které odpovídají těm epidemiologickým opatřením. Na toto konto jsme se také domluvili s řediteli jednotlivých fakultních nemocnic, aby samozřejmě ta výuka byla optimalizovaná a aby mohla vůbec proběhnout. Co se týká přednášek, tak ty bychom rozhodně přesunuli do online formy a právě v té klinické a praktické výuce se budeme snažit optimalizovat to, aby se naši studenti dostali i k pacientům, aby mohli mít určitou praktickou výuku i v preklinických předmětech a budeme samozřejmě dodržovat všechna epidemiologická opatření. Přesunuli jsme se na Fakultu sportovních studií, kde vedle mě stojí proděkan pro studium Zdenko Reguli. Dobrý den, jak bude vypadat výuka? Výuka na našej fakulte bude prebiehať dvojakým spôsobom. Všetky prednášky a semináre, to znamená teoretickú výuku, budeme vyučovať dištančne online. Prísne dodržiavame pravidlá krajskej hygienickej stanice. Naproti tomu praktická výuka bude vyučovaná prezenčne a kontaktne. U nás sú to predmety didaktické a predmety, ktorých vyučujeme rôzne pohybové zručnosti. A co celouniverzitní telocvik? V celouniverzitnej telesnej výchove budeme vyučovať výhradne dištančne. Naši učitelia budú vysielať streamované hodiny a študenti doma alebo na kolejích budú podľa týchto hodín cvičiť. To byla Lékařská fakulta a Fakulta sportovních studií, jejíž chod se bez prezenční výuky neobejde. Obě se ale řídí nařízením krajské hygienické stanice, kde praxe a klinická a praktická výuka spadají do prvního bodu nařízení. Platnou vyhlášku vidíte za mnou. Na Fakultě sociálních studií bude praktická výuka do 15 osob kontaktní. Tyto předměty, které vidíte vedle mě, budou zároveň streamované online. Jejich seznam studenti naleznou ve svých e-mailových schránkách v ISU. Nařízením krajské hygienické stanice a Masarykovy univerzity se řídí též fakulty ekonomicko-správní, přírodovědecká a pedagogická. Veškeré prezenční předměty jsou omezeny počtem 15 lidí, výuka je za zpřísněných hygienických podmínek, to znamená nošení roušek, větrání, použití dezinfekce a dodržování rozestupů. Přednášky na všech fakultách budou nejčastěji synchronně online, to znamená, budou ve stejný čas jako v rozvrhu, ale distančně. Ve většině případech budou nahrávány. Stejně tomu je tak na nové farmaceutické fakultě. Veškeré přednášky budou synchronně online, záznam bude do 2 dnů zveřejněn, laboratorní cvičení budou prezenční do 15 osob za zpřísněných hygienických podmínek. Semináře budou přednostně online, pokud to garant daného předmětu nezmění. Vše ale musí splňovat nařízení krajské hygienické stanice. Laboratorní a experimentální cvičení budou prezenční, opět za dodržení veškerých opatření. Právnická fakulta a fakulta informatiky přechází do kompletního online distančního režimu. Filozofická fakulta bude kromě laboratorních cvičení taktéž distanční. Prváci nemusí zoufat. I pro ně fakulty vytvořily přehledné webové stránky. Dozví se tam nejpodstatnější informace i rady, jak studovat v online semestru. Pro pochopení práce s informačním systémem univerzita připravila sérii 9 videí, které nové studenty provedou nejdůležitějšími funkcemi systému. Vše se ale může měnit vzhledem k aktuální situaci, proto sledujte oficiální stránky Masarykovy univerzity a svých fakult. Každá z nich má i své sociální sítě, které doporučujeme kontrolovat. Univerzitní prostory, jako jsou knihovny, koleje a menzy, zůstávají nadále otevřené a to za zpřísněných hygienických opatření. Platí povinnost nosit roušku a dodržovat 2metrové rozestupy. Počítačové učebny jsou nadále na doporučení zavřené. Pro Muni TV Matěj Svozil a Markéta Sehnalová.